Máš? Mamo, neplete tam. Ona má ty 20 za to. Ty fotá, jak se jim toto, že? Přesně. Ty krásný. Tamhle jeden spokojený. Jo. Se furt hledá, nebo už má? Ona leží asi, ona má ty cáky takový, že... Ale už má taky asi. Krásný. Jak Bombaj. No, jak ona je hodná, že? Je strašně. Ona fakt je dobrá máma. Však vidíte, jaký jsou to matci. No, ale to je strašně velký skok za těch Ještě 14 dní. No, že? to. Fakt jsou obříci teda, proti No. tomu, jak byli miminka. Úplný obříci. Když to mám